I když jsou prázdniny a každý by řekl, že třídy ve školách jsou prázdné, není tomu tak v gymnáziu pod Svatou Horou. Podívejte se s námi. Jsou prázdniny a tady to žije, tady je třída plná, co se tady bude dít? Tak na gymnáziu pod Svatou Horou se vždycky něco děje i o prázdninách, to znamená dneska budeme mít prázdninové počteníčko, tyto prázdniny už je to čtvrté čtení v řadě. Tak probíhá to tak, že přijdou lidé, kteří si rádi čtou a nestydí se číst nahlas. Čteme současné texty povětšinou. Takže začali jsme Tracyho Tigrem, takové odlehčení na začátku léta. Potom jsme četli Betonovou zahradu nebo O myších a lidech. To znamená, sejde se parta lidí, kteří si chtějí číst a čtou si. Prozraďme divákům, tady to čtení není jediný, na co se připravujete. Vy se připravujete na kulturní akce. Prozraďme, co to bude. Tak chystáme se ještě těsně po prázdninách s představením Selička, to je vlastně středověké zpívané představení, tak se chystáme do Nalžovického zámku, kde budou středověké slavnosti a potom samozřejmě budeme i součástí Šalmaje v pátek 9. září, tuším. Co jste si tam připravili pro diváky? Tak na Šalmaji to bude představení Selička a také balet ze dne divadla Horymír nám zapálí Příbramské doly. A co to je ta Selička? Prozraďme to podle názvu, to moc asi neřekne divákům. Tak Selička je kousíček ze středověkého textu. Podtitul je Selička a neb jak kupec Martin Jehně připravil svoji milou Onecky. A jak už název napovídá, tak je tam trochu nevěra, trochu necek, starý paroháč, který svojí všetečností dožene ženu k tomu, že ztratí necky.